Přátelé, vítám vás u dalšího videjka. Dneska se překvapivě podíváme na nějaké opravdové téma, což jsem ještě snad jako ještě nenatáčela. Nevím, v jakém světě úplně žiju, ale zdá se mi, že někdy úplně nemluvím o situacích, které jsou úplně jako důležitý v životě. Jakože jste se mě na to hodně ptali, protože jsem to zmiňovala už v minulých videích, tak bychom se podívali na to, jak zvládám školu, jak se učím do školy, jak jsem dala celkově maturitu, protože maturita pro mě byla třeba docela jednoduchá. A nebo na nějaký taháčky, když už teda to moc jako jednoduchý není. Takovou jako imaginární situaci, jaký taháky bych asi používala, kdybych je používala. Skočíme rovnou do toho, protože mě fakt nebaví, když jsou nějaký keci předtím, takže jdeme na to. To, jak se učím, už jsem podle mě zmiňovala trochu v minulém videu a je to prostě na principu toho, že jsem líná svině. Jako úplně nevím, jak to mám odůvodnit, říkám vám to naprosto jednoduše. Fakt se jako by snažím při hodině dávat pozor a psát si jako jenom ty důležité věci. Když si tam budu psát prostě nějaký kidy vedle toho, tak vím, že jako mě to bude jenom srát při učení. Pak budu z toho srané, že se mi tam pletou prostě zbytečný poznámky a bude se mi to hůř učit, jo? Takže můj první lifehack je ten, že nedělejte sračky na TikToku při hodině a dávejte aspoň těch 45 minut pozor, protože já doma už jako vůbec nejsem schopná dávat pozor. Ve třídě mě to taky nebaví, ale jako snažím se aspoň trochu. Celkově úplně všechno, co můžete udělat ve škole, udělejte ve škole, ať toho doma máte co nejméně, protože mě to pak jako doma sere. Když doma, kde žeru, spím a hladím kočku, mám ještě dělat úkoly, no ty vole, jako to ne prostě. Druhý můj lifehack by byl takový, že snažte se dělat poznámky fakt jako pěkný. Ať už vám vyhovuje to, že to píšete na počítači, nebo že si to píšete v ruce, mě třeba strašně vyhovuje si psát poznámky. Moc lidí to nedělá a myslí si, že jsem strašně chudá, že nemám na počítač. Mám doma počítač, normálně jakoby mám i telefon a funguje nám doma i elektrika, takže není to jakoby úplně problém můj, ale vyhovuje mi to psát v ruce, protože já se z toho líp učím, mám v tom takový vlastní systém a jediný, co doma nemáme, je tiskárna. Já pak jako nevím, co si to budu fotit na mobil a učíte to z mobilu, nebo co to fakt dělat nebudu. Takže už při hodině se snažím psát jako fakt hezký poznámky, i když někdy učitelé vole nasadí tempo, že mám pocit, že jako za chvíli rozkoušu sešit, jo, ale snažím se. Snažím se teda jakoby usilovně, pak když mám chvíli čas mezi tím, co říkají takový ty nepodstatné informace, tak si to zvýrazňuju barvičkama. Mám buď teda zvýrazňovače, ty jsou mě ale moc málo, takže já používám gelovky. Takový ty gelovky, co jsme používali v 11, jsou strašně dobrý. Čím bizarnější ty gelovky jsou, tím víc jich chci. Miluju to, vezmu si úplně všechny barvičky a úplně ten sešit jako roztančím. Pak když se to učíte, tak je to takový hezký, sympatický a trochu víc se vám do toho chce. Já vím, vole, že se vám do toho nechce vůbec, ale aspoň když to bude trošku jako se smát těma barvičkama, tak si aspoň řeknete ty jo, aspoň to hezky vypadá, víš co? A když máte aspoň trošku fotografickou paměť, tak si zapamatujete, jakýma barvama jsou napsaný jakýkoliv témata a trošku vám to pomůže. Taky to jako není k zahození. Dále teda učím se způsobem na poslední chvíli, takže musím zjistit ten nejmenší počet dnů, před kterýma se musím začít učit a ten se prostě začnu učit. Já mám prostě všechny ty poznámky napsané na papírech a já si spočítám, kolik těch papírů je. Počítám papíry tak, že takhle máte jakoby napsanou dvojstránku a já řeknu 1, 2, 3, 4. Jo, že jakoby každou tu jednu stránku počítám jednou. Jestli se to chcete počítat tak, že tohle to celý je jeden papír, počítejte si to tak, že celý ty jakoby dvě stránky jsou jeden papír. Mně je to jako úplně jedno. Já si to počítám takhle zvlášť, protože pak jsem vždycky překvapená, kolik těch stránek ještě je. Takhle na tom aspoň jsem trochu připravená a potom jako nebrečím. Ono to často bývá rozstříděný na kapitoly, takže já si vždycky spočítám, kolik stránek má třeba ta jedna kapitola. Řekněme, že třeba jedna má 10, druhá 12, další 10. Já třeba vím, mám takový pravidlo, že bych se nejradši naučila prostě jednu kapitolu jako celek. Když se to budu učit na třikrát, tak je to takový prostě na hovno. Vůbec se mi třeba jako nechce plést dvě kapitoly dohromady. Nad tím jako vůbec nepřemýšlím, to bych v tom jako měla fakt bažinu, jo. Lepší je určitě, když ty kapitoly mají třeba tak 5-6 stránek, protože to je takový moje jako dobrý území, kdy se ty stránky naučím za den. Když se mám naučit takových 5-6 stránek, tak je to takový, že jsem v tom sebejistá, dokážu si to ještě pořádně zopakovat a fakt mi to v té hlavě zůstane. Jestli si myslíte, že je to málo, tak se bavíme opravdu o tom nejdůležitějším, co já si vyberu. Já si fakt nezapisuju úplně všechno a největší píčoviny. Ale to vůbec není o tom, že učitel vám pošle 200 stránkovou prezentaci a vy se teďka učíte 200 stránek. Ten, co jsou takový ty předměty, kde si fakt vypíšete to nejdůležitější a učíte se to nejdůležitější. Takhle je to takový fajn, já vím, že z toho pak nebudu nasraná a že ještě toho dne mi trochu jako zbyde. Já na jednu stranu jsem docela zase perfekcionalistka, takže já se to musím naučit fakt dobře a nechce se mi od toho odcházet, dokud si fakt nejsem jistá, že to prostě umím. Teďka jsem se musela učit na politologii a to jsem chtěla to jedno téma mít za den, tak jsem se musela naučit asi 12 stránek za den, jo? A nebylo mi to úplně příjemný, ale tak jako co se dá dělat, že jo. Vždycky můžu začít brečet, ale kam mě jakoby brečení posune, to teda úplně nevím, úplně zatím mi to jakoby nepomohlo ještě při učení. A to už jsem trochu omezila taky, jo. Co dělat v situaci, kdy ty zkoušky máte tak blízko, že tohle to jakoby nefunguje, že si nemůžete úplně naplánovat, kdy se co naučíte, máte třeba na to
abyste se naučili na zkoušku 2-3 dny. Moje rada je určitě ta, že pokud si můžete zkoušku odložit, tak si ji určitě odložte o třeba ten náhradní termín o týden později. Budete se cítit mnohem líp, nebudete vystresovaný. Já vím, že myšlenky na to, že zkoušky budete mít hotový do 25 hodin, jsou jako fakt hezký. Někdy to za ten stres jakoby úplně nestojí. Takže tohle je první varianta, kterou můžete udělat. Druhá varianta je to, že asi nemáte moc prostor na to, abyste si odložili zkoušku, anebo jste prostě zasraný magoři, co se to musí naučit. Moje rada je teda ta, že v Albertu někdy mají v akci Red Bulli za 25 korun, takže to si kupte takovou tu sadu a jeďte prostě. Celý den si prostě na to vynahraď a to mluvíme jakoby celý den asi fakt jako od rána do večera s takovýma přestávkama na jídlo a na ten Red Bull. Pokud se nezblázníte, já si myslím, že jestli na to máte fakt jako motivaci to udělat, takže to za ten den, dva prostě dáte, ale teda jako nebudu vám to asi úplně jako doporučovat. Třetí možnost je vystřet se na školu a začít být striptérkou. Nad tím taky někdy jako přemýšlím trochu. Já jsem to měla právě, že tak, že tohle zkouškový jsem měla termíny strašně u sebe a nemohla jsem to vůbec posunout. Kdybych na ty termíny nepřišla, tak bych měla až ten druhý pokus a pak už jenom třetí, ne? Říkám, ty vole, nepromarním ten první pokus, ne? Nebudu úplně zase tak blbá. Takže jsem prostě asi na 3 předměty na každý měla jenom 3 dny se naučit, což teda naučte se celý semestr za 3 dny, to taky jakoby není úplně pozitivní nálada, že jo? Prostě jsem si to jako nějak prošla, věřila jsem tomu, že to dám, vzala jsem si sebou svůj krystal pro štěstí a dala jsem to na trojky. Takže já si myslím, že to je taky příjemný. Abych tady nemluvila jenom o vejšce, když jsem byla na střední, tak já jsem se učila na testy vždycky maximálně den dopředu. Jediný, na co jsem se učila trošku díl, tak to byl děják, protože tam toho bylo strašně moc. To jsem se učila maximálně 3 nebo 2 dny dopředu a tam jsem si to jakoby rozdělila. Ale vždycky na každý testy to jsem se učila ten den předtím, než měl být ten test, protože jsem viděla, že bych to jinak zapomněla. Tohle je fakt jakoby moje taktika, která mi funguje a prolezla jsem na střední s jedničkama a s dvojkama. Já jsem fakt byla docela šprt, já jsem ve čtvrťáku měla asi jenom 3 dvojky. Takže jako docela mi to pálilo v hlavě. Krátce k tomu, jakým způsobem se učím. Já mám napsaný prostě ty poznámky v bodech, mám je napsaný svýma slovama pro sebe. Píšu si tam i takový ty největší pitomosti, co jsou nejvíc jasný, ale kdybych tomu potom jako nerozuměla, tak já jako nevím, co se učím. Já si vezmu třeba první 3 odrážky, co mám napsaný, ty si asi 2x nebo 3x přečtu, pak si je řeknu 2x nebo 3x v hlavě, jestli si je jako pamatuju, a pak si je zase přečtu a vytvářím si k tomu takový jako příběh. Když si fakt nemůžu ty poznámky zapamatovat, tak si prostě vytvářím příběh. Ať už se prostě učíte teorii nějaký chemie, dějáku nebo takhle. U dějáku to bylo právě že dobrý, protože tam ty příběhy hodně jako letěly. Jak když se mám vymyslet příběh na nějaký německý syntax, tak to už trošku jako skřípe, ale pořád jako by to jde. Takže si představuju, jak tam za sebou chodí písmenka a jak ty písmenka vypadají. Někdy, když si nemůžu zapamatovat ty názvy, tak si zkusím říct, s čím se ten název rýmuje, abych si to připojila k tomu slovu a třeba se mi to rýmuje zrovna s něčím, co se dobře pamatuje a podle toho si to pamatuju. Nebo si vezmu začáteční písmenka těch názvů a podle toho si vymyslím nějakou sprostou větu. Kámo, nebudu ti lhát, čím sprostější ta věta je, tím líp si to pamatuju a fakt si to při tom testu vybavím. Teďka se mi určitě smějete a říkáte si, ty vole, co mi to tady ta blbá blondětá holka říká. Ta blondětá holka, která měla jedničky a dvojky na střední. Takže opravdu to zkuste, pokud jste to ještě neskoušeli. Já jsem si takhle zapamatovala asi 12 stránek německých slovíček úplně skrz na skrz. Přesunula bych se teď k maturitě a celkově to, jak jsem já zvládla maturitu. Já jsem dělala maturitu 2020 a to právě začala pandemie. My jsme právě že asi 90% věcí probrali a pak byl březen a my jsme museli jít na online. Máte státní maturitu a pak máte školní maturity. Já jsem byla na gymplu, takže já vůbec nevím, jak to funguje na jiných středních, který musí mít odborný předměty a takhle. Když jsem byla na gymplu, tak tam musíte mít češtinu, cizí jazyk a ještě tam může být ta matika. Když vám řeknu, že já z matiky si musím příklady počítat na papír, tak asi uhodnete, že já jsem tu maturitu z matiky nedělala. Já jsem si vybrala státní angličtinu, i když jsem si mohla vybrat státně němčinu a teďka i němčinu studuju. Hned vám vysvětlím, proč jsem si tu němčinu nevybrala. Tohle je docela hodně důležitý point, když se podíváte na státní angličtinu, tak ta jakoby úroveň ty státní angličtiny z maturity, to je podle mě tak A2. Je to fakt jako strašně jednoduchý. Celkově i ten poslech, i ty texty. My jsme měli ve třídě fakt jako adepty, který anglicky jako kámo, to byla výslovnost prostě, jo. Já nikoho nesoudím za angličtinu, já vím, že pro někoho to může být složitý, ale fakt jako, že měli jsme tam lidi, kteří byli ztracený. A tohle jsou angličtinu, když jsme si to zkoušeli a i když to pak potom dělali, tak jí dělali nejhůř na dvojku. Pak tady máte tu státní němčinu a tam byste řekli, tyjo Andy, to bude asi taky A2. Kámo, jestli tohle je A2, vole? Kámo, ty vole, nechoďte na ní. Říkám vám státní němčina, to je hořící peklo. Říkám vám to z pozice člověka, který byl ve třídě jeden z nejlepších v němčině a i tak jsem si ji nevybrala, protože říkám, ty vole, to je úplná sračka. Když ji porovnáte úrovní s tou angličtinou, to je mnohonásobně těžší ta němčina. My když jsme tu státní dělali ve škole, tak já jsem měla z té státní trojku a byla jsem jako sakra ráda. Teď si představte, že jste na té maturitě, máte ještě stres, to je jako vole, kdybych měla 4, tak bych si ještě jako pískala. To ani nevím, jestli jde teda.
při maturitě chytnout čtyrku. Teďka jsem to zapomněla, no. Takže opravdu, i když vám nejde angličtina a umíte fakt jako jenom pár vět, fakt se zamyslete, jestli chcete jít na tu němčinu. U nás vím, že jsme prostě měli holky, kterým angličtina nešla jako skoro vůbec, a i tak si ji vzali tu státní, i když němčina jim šla trochu líp, protože angličtina byla mnohonásobně jednodušší. Já si myslím, že se to pořád nezměnilo, že ta němčina je fakt jako na vysoký úrovni. I nám to říkala učitelka na němčinu, že jako hele, jestli si chcete vzít státní němčinu, tak jako docela opatrně, protože bývá to fakt těžký. Jděte na státní angličtinu, podívejte se na všechny ty testy, co jsou na internetu, oni fakt nejsou těžký, a tu angličtinu mi neříkejte, že nedáte aspoň na trojku. Nejsou to žádný záludnosti. Pro mě nejtěžší bylo to uhádnout tam takový ty hodiny, protože já neumím analogový hodiny a oni vždycky říkali nějakou quarter past nebo něco takového, kam já neumím hodiny. Tak jsem tam jako seděla a říkám, tak třeba to typnu, tohle se mi třeba líbí, že neumím hodiny, jo. To pro mě třeba bylo nejtěžší. Fakt ta angličtina, neučila jsem se na to, dala jsem jí na jedničku. Vůbec to není věc, který byste se měli bát. Potom tam teda máte státní češtinu. Já doporučuju projíždět si pořád didaktáky z minulých roků. Ty typy cvičení se prostě pořád opakujou a vy pak zjistíte, v čem jste prostě špatný. Zjistíte třeba, že OK, dělají mi problém dlouhý texty, dělá mi problém mluvnice, dělá mi problém zjistit, jaká je tohle básnička. Tohle jsou potom věci, které si pak můžete vyhledat na internetu nebo na to mají samostatné učebnice. My jsme upřímně měli jednu tuhle učebnici, užila jsem s ní asi jenom 3 stránky, takže mě byla úplně k hovnu. Myslím si, že někomu to třeba může pomoct, ale na internetu si myslím, že to najdete úplně spolehlivě. Dá se zvládnout maturita i jenom, kdybyste to vyhledali na internetu. Ta hranice tam fakt jako taky není žádná příšerná, je tam určitá teoretická část. Já jsem si třeba krátce vypsala, protože já se to nebudu učit všechno na spaměť. Tak já jsem si vypsala takový ty období, že prostě renesance, baroko, romantismus, a k tomu jsem si vybrala nějaký borce, co tam prostě byly, a k tomu nějaký díla. Takže takhle jsem se to naučila pocitově, jaký borci tam tak asi jsou, a pak jsem to jako pocitově nějak přiřadila. Stejně tohle cvičení na ty období v tom didaktáku je asi jenom jedno, takže tím jako nestratíte asi žádný jako zázrační body. Didaktákům fakt asi nemám co víc říct, fakt jako, že ty testy dělat pořád dokola a naučit se ty typy cvičení, které vám fakt jako nejdou. Potom teda, když máme češtinu, tak se přesouváme rovnou těm knížkám. Teď já nevím, jestli teďka pro tyhle maturanty má cenu jako radit jim ještě ve výběru knížek, ale pro ty, co to teprve budou dělat, tak možná jo. Vyberte si ty knížky, které jsou nejjednodušší, nejkratší, vám nejsympatičtější, klidně i ty, které jsou nejvíc profláknutý, který můžete najít úplně všude, a ty, který můžete poslouchat jako ve sluchátkách. Jak se tomu říká? Jako e-knihy prostě. Jako audio, tak, jako audio knížky. Já jsem četla, nebo poslouchala, nebo viděla úplně všechny knížky, které jsem měla na seznamu. Já to zkusím najít ten seznam a pak vám ho tady hodím, těch knížek, co jsem měla já, a byla jsem s nima nadmíru spokojená. Musíte si prostě vybrat ty knížky z těch období, které máte zadaný, a ty, které vám dá vaše škola. Já vím, že třeba někteří moji kamarádi si mohli vybrat Harryho Pottera nebo Pána prstenů. U nás na škole, vyber si Babičku. Nebudu číst Babičku, kámo, nikdy v životě. Já vám tady i k těm knížkám udělám nějaký zelený odrážky, který byl fakt jako dobrý a který fakt jako doporučuju. Jediný knížky, co jsem si vybrala a přišly mi na hovno, teďka mě napadají 3. První knížka byl Malej princ. Tenhle ta knížka, že jo, taková jako všichni známe, je taková hezká. Jakoby je tam hodně metafor, je tam hodně skrytých věcí a připravte se na to, že jestli si to vytáhnete tu knížku, tak se budou učitelé hodně ptát na takový ty věci zatím a takový to, co tím chtěl autor říci. To znamenalo to, když nějakýho viděl slona pod řekou, nebo co tam bylo, jen z ty hovna prostě. Přesně na tohle se budou se ptát na to, co znamená ta liška nebo nějaká ta květina, kterou tam utrh. Takže tohle ta knížka se možná zdá, že je to takový hezký pro děti, ale je v tom strašně moc věcí skrytých a je to hodně složitý. Jako jasně, tohle ta knížka se dá okecat určitě na trojku, si myslím, že jí dáte v pohodě, ale jako by bude vám to nepříjemný. Další knížka taková zrádná jsou Pravidla mošťárny. Já jsem tu knížku nečetla, já jsem viděla jenom ten film a ten film je jiný než ta knížka. Nevím, jestli úplně i ten průběh, ale ten konec té knížky je úplně jiný jak ten film. Takže pak jsem si musela přečíst rozbor, ještě abych se naučila, jak ta knížka vlastně správně je. Ten film byl dobrý, tam hraje Tobey Maguire a ten se mi fakt líbil. Mám s tím úplně úžasnou příhodu, že moje kámoška tam měla taky Pravidla mošťárny v tom čtenářáku. Ona ještě předtím nešla na tu maturitu, tak šla na záchod a říkala si, ty vole, jedinou knížku, kterou jsem nečetla, byly ty Pravidla mošťárny. Tak se tady podívám na rozbor, ne, abych aspoň trošku věděla, kdybych se to náhodou vytáhla. Kamo pak tam přišla a fakt si vytáhla ty Pravidla mošťárny. Takže jim tam něco řekla, myslím si, že měla trojku, že to prostě nějak okecala. Takže jakoby takovýhle nějaký štěstí, no. Určitě líp, než abyste si jednu knížku naučili úplně nejlíp, tak se naučte ze všeho aspoň něco. Kdybyste se ze všeho měli naučit jenom půlku, naučte se ze všeho jenom půlku, než abyste se naučili jenom první půlku a na tu druhou jste se vysrali. Nepokoušejte, přátelé, svoje štěstí vůbec, nemá to cenu. Já bych jako potom měla bobky docela, kdybych tam šla. Takže pozor na Pravidla mošťárny a poslední knížka je Smrt krásných srnců, která prostě to byl
bylo takový divný. Poslouchala jsem to celý audio, já jsem 80% knížek poslouchala audio, protože pro mě je to lepší. Já jsem to poslouchala, když jsem jela autobusem do školy, když jsem jela z práce z KFCčka, pořád. Poslouchala jsem Smrt krásných srdců a prostě bylo to takový jako všelijaký. Mě to prostě jako nesedlo. My jsme tam ani jako neměli z toho období nějak na výběr, takže já jsem si musela vzít tuhle srnčárnu a nebylo to prostě dobrý. Pak jsem dělala školně a to jsem dělala angličtinu a němčinu, takže já jsem vlastně státně dělala češtinu, angličtinu a pak školně angličtinu, němčinu. Ano, opravdu mi to takhle prošlo a byla bych blbá, kdybych to tak neudělala, když to tak udělat jako můžu. Takže na angličtinu jsem měla prostě 30 otázek a na němčinu taky dalších 30 otázek, nebo jich bylo 20, teďka už to ani nepamatuju. My jsme ty otázky vypracovávali ve škole, na angličtinu říkala učitelka, že je na to jasná osnova, takže já jsem měla úplně přesně vypracovaný a to jsem se prostě jako naučila. A na němčinu jsem se vlastně neučila vůbec. Na němčinu jsem se naučila jenom 3 zeměpisný, protože já si fakt nepamatuju, jak je jako zeměpisná rozloha Rakouska, Německa nebo Švýcarska, jo, takže to jsem se radši naučila. Ještě zeměpisně jakoby Českou republiku. Pak tam byly takový ty otázky na takový ty svátky a na dovolenou a na nakupování. Já jsem neměla v němčině problém tyhle ty věci okecat, jenom jsem si napsala prostě body, o čem asi budu chtít mluvit. Nakonec jsem si vybrala jednu tu otázku, kterou jsem se naučila, a to byla ta zeměpisná jakoby Česká republika. Tak to bylo jakoby fajn, k tomu jsem tam něco řekla, jo, a měla jsem taky jedničku. U angličtiny jsem si vybrala housing a o tom, jak to probíhalo s mojí maturitou z angličtiny, tak se můžete podívat na můj TikTok. Jestli máte možnost třeba si sehnat poznámky od někoho jiného, tak jako můžete, ale mě nejvíc pomohlo, když jsem si ty poznámky udělala já sama. To se mě jakoby prostě nejlíp učí. Opravdu na to učit jsem se začala až jakoby v květnu, no. Nejintenzivněji 2 týdny před maturitou samotnou. Ty knížky jsem teda všechny stihla poslechnout do nového roku, jakoby do prosince. To vám prostě doporučuju stihnout do toho ledna a pak si to udělat, jestli to je drama, lyrika, epika, takový ten děj si sepsat a podle toho se to potom učit a pak si jenom číst prostě ty poznámky, co k tomu máte a nějak oživovat zpětně, co v té knize bylo. Takže takhle nějak k maturitě, já už jsem asi zapomněla všechny ty ostatní věci, co tam byly důležitý, takže tohle je takový to, co mě napadlo teď. Poslední téma jsou potenciální taháky, který jsem možná nebo možná taky nikdy nepoužila. Já nedělám jako taháky, že bych si napsala třeba celou prostě učebnici, jo, to prostě já se jako to téma fakt jako naučím a pak věci, co mě nejdou, co jsou třeba nějaký takových 5 bodů, co jsou jako důležitý, já si je nemůžu zapamatovat, tak já si je prostě vypíšu na lavici tuškou. Představte si prostě, když jste po přestávce před tím testem, ne, tak prostě děláte si ten tahák, jako imaginárně, že jo. Tam, kde budete jim položený ten test, tak tam si napište takhle jakoby ten tahák tuškou, prostě, abyste to mohli když tak smazat, ne. Takže když dává ten test, tak tam takhle jako potenciálně dáte ty ruce, ona vám dá test, teďka odejde někam a vy tím testem zakrajete ten tahák. Imaginárně zase. Teďka, když jakoby píšete ten test, tak si ho pak třeba pošoupnete, podíváte se, jo, pak se zase pošoupnete zpátky. Musíte být zase jako nenápadný, než se takhle budu jako dívat na učitelku a podtahovat. Ne, to se nedělá, to rovnou jdete ze třídy nebo z okna pryč. Potom jakoby, když ten tahák potenciálně využiju, když na to mám čas, takhle jakoby setřu prostě rukou z té lavice. Kdyby náhodou třeba prostě přišla učitelka a třeba jí to přišlo povědomí, tak já ho prostě setřu a už tam najednou není. Vlastně tam nebyl celou dobu, že jo? Jednou se mi stalo teda, že jsem to měla hodně vofous, kdy prostě jsem dopisovala test jako poslední a ona přede mnou fakt jako stála a já jsem se fakt bála, že uvidí ten tahák, co mám napsaný na té lavici, takže jsem musela fakt jako rychle udělat. Takhle to ještě zakrýt rukou a hodit ten test, jo. Cípnul mi telefon, musím hodit na nabíječce. Takže tohle se jakoby jediná taháková situace, která mě se jakoby stala. Samozřejmě to se mi jenom zdálo, já teda vůbec jakoby nikdy taháky nepoužívám teda. Spíš jakoby tyhle si tahákový lifehacky si myslím, že se hodí lidem na střední, protože na výšce to úplně jakoby nevyužijete a na výšce už tohle se taky nějak jako nepraktikuju. Nemám úplně jak to jakoby zrealizovat s tím, jak máme zkoušky, ale jakoby tohle je můj takový jako nápad na nejlepší tahák. Potom jsem ještě jakoby měla na papírkách napsaný třeba nějaký věci, co jsem si pamatovala, to jsem si dala do penálu a pak jsem tam jako hledala nějaký tušky nebo takhle, tak jsem se na to taky jako zahlídla nebo pohlídla jsem a objevila jsem nějakou informaci. Ten byl taky jako docela dobrý, pak takový ty naflašky a takhle, to už mě přijde moc obvious a to by vypadalo moc nervózně a myslím si, že učitelé už o tom dávno ví. Psát je to fakt jakože na levici tuškou, to jakože je... Doporučuju. Tohle je tak nějak asi jako ve zkratce všechno. Já říkám jako ve zkratce, bez tak tohle video má asi tak půl hodiny. Kdybyste ještě měli nějaký otázky, tak mi je hoďte do komentářů nebo nějaký požadavky na témata dalších videí, klidně mi to hoďte do komentářů a já něco zrealizuju a budeme se tady zase bavit o něčem jiným. Další třeba nějaký opravdový téma. Takže čus!